Tak dneska jsem tu zase ráno. Ale dneska to je jako trošku jinak. Já už jsem opravdu asi 3 nebo 4 hodiny vzhůru. Já jsem tak zblblá z toho času, jak to furt přičítám. Já vlastně nevím pořádně, kolik je, jako jo. Že na mobilu mám nový čas, to je teď 8 a normálně už mám jako 9, že jo. Takže já už jsem vzhůru 3 hodiny. Já fakt jsem tak zblblá, že pořádně nevím. Když se ráno zbudím, tak to musím jako přičíst, abych jako zjistila, kolik je jako teda koňské hodiny. Já to mám jakože koňské hodiny, že jako v kolik jedí koně, aby tam nestály prostě, že jo, hladový, navyklý opičky, že prostě maminka před 6 chodí krmit nebo v 5:30, tak nechci je tam nechat stát. Tak já teď jsem úplně zmatená. Teď třeba vidím, že ještě žerou, si říkám. Ještě žerou, to jsem jim toho dala tolik, nebo kolik je vlastně hodin, že jo. Tak když je teď 9 a žrali do 8:30, no tak to toho měli hodně. Jako. A pak si říkám, no jestli jsem to jako nepomotala, jestli jsem... Já si to snad na tom mobilu přendám, protože je to hrozně otravné. Dobré ráno, pan Odvárka hlásí, že je přítomen. No tak pořád můžeme pokračovat vysílání. Děkuji, pane Odvárko. Pane Odvárko, dneska jsem čekala od vás nějakou motivační fotografii vašeho břicha. Žádná se nedostavila, tak jsem se šla na šrat. To normálně jako nedělám. Jsem se zbudila úplně prostě jako... Asi ten klid včera mě nějak jako pomohl. Já jsem se úplně tak nabitá zbudila. A úplně jsem měla chutit něco jako, když udělala jsem videa. Holky, to je šílený prostě, co je s tím Instagramem? Prosím vás, kdo se tam v tom vyznáte, napište mi jako, jestli to je jenom u mě, nebo jestli prostě se ten Instagram, jako něco se mu stalo. Já prostě třeba ani nejde mi zapnout živý vysílání. Já třeba ťupu prostě v mobilu furt 3x a nic, jo. Když si přidat příběh, tak ho tam... tak kliknu jako plus a normálně se mi má objevit, jako co tam chci přidat. Nic se nestane prostě. Nikdy tu obrazovku musím jako ručně posunout. Jo, a teď si říkám, tak je to jako u mě, nebo je to jako všude, nebo jako co se děje, jo. Úplně fakt šílený. A úplně teda nejhroznější na tom je, že mi prostě to video nejde stáhnout jako do mobilu, jo. To absolutně nechápu, co to má být. Předtím, že jo, když jsem dovysílala, tak jsem klikla jako ukončit vysílání a teď mě to nabídlo prostě sdílet, teda jako, že jo, dát ho teda na Instagram, což úplně jako nechápu, a plus uložit do mobilu a ještě něco. A teďko tam prostě to uložit do mobilu není. A to video prostě do toho mobilu nedostanu, protože když jdu do archivu živých vysílání a dám jako stáhnout, tak to taky nefunguje. Jo, občas se podaří, že se to video stáhne, ale to na to asi tak 50x ťupnu. A občas teda se zadaří a nahraje se do toho mobilu, uloží se teda do toho mobilu. Někdy se tam uloží 2x a ve většině případů, v 90% případů, se vůbec prostě do toho mobilu nedostane. Takže teďko pro mě dostat to video na YouTube je taková pakárna, že vzhledem k tomu, že YouTube se mnou stejně přestal jako komunikovat, děvčata na YouTube absolutně vůbec nekomentují a nic, tak si říkám, jako, že se na to asi vybodnu. Jo, tam opravdu je Pavla a Andrea, kdo komentuje a jinak občas někdo něco napíše, ale to je spíš tak jako asi, já nevím, že se nad mnou slitoval. Že si řekl, chudák Cindy, vás tím má 3 hodiny práce denně, tak jí tady aspoň napíšeme jako trhni si nohou. Ale fakt to je neskutečně, jako předtím já jsem fakt jenom, že jo, dodělala vysílání, ono se mi automaticky to uložilo do mobilu. Při obědě já jsem jenom klikla na YouTube jako nahrát 2 videa. 2 se nahrávaly současně, nebo třeba i 3. No a ráno jsem k tomu jenom dala obrázky a popisky, prostě paráda. A teďko, to si nemíte představit, co s tím je zapakárnu. Udělám živý vysílání, ukončím ho. Pak musím na počítači otevřít Instagram, rozkliknout to živý vysílání, skopírovat odkaz, najít nějaký downloader, který mě to stahne. Tím to trvá třeba hodinu. Teď mi to stahne do počítače, tam to musím zase jako nazvat, uložit. Pak musím otevřít YouTube, dát nahrávat na YouTube. No prostě to si nevíte představit jako pakárna, jako prase. Jo. Takže jsem říkal, tyjo, tak já už se na to opravdu asi jako... Vybodnu, to prostě nejde. Jo, jedno video denně dobře, ale třeba včera, jak jsem dělala zase vybalování, teďko zase budeme vybalovat, protože mám ten dáreček nějaký na cestě. Juhá. Máma s chrudí by mi něco poslala. Máma, děkuju. Jste ještě nevím za co, ale jako, že jo.
i tak, těším se. Tak je to prostě fakt šílené. Takže prosím vás, jestli tam někdo tomu rozumíte, napište mi, jako, kde ta funkce zmizela, to stáhnout do mobilu a kde ji mám jako vzít. Oh. Tak, s IG je problém, má problém hodně lidí. Právě těch, co vysílají živě, je to prý horší od doby. Počkejte, kdy měli ten velký výpadek. No. Jestli oni to nedělají schválně, aby se to video nedalo na YouTube jednoduše. IG patří Facebooku a IT zase Google. To já vím, ale třeba teď jsem dělala vysílání na Facebooku živě. A tam to bylo taky, jo, že se mi to rovnou stáhlo do mobilu. A teď taky to tam není prostě a nestáhne se mi to. A kdyby to Pája prostě nenahrála na Instagram a ještě na YouTube, tak prostě nic. Hele, pakárna jako prase, jo. Fakt mě to dost jako vytáčí, protože i kvůli tomu jsem si koupila drahý mobil, abych to, že jo, aby to prostě utáhl, aby to bylo všechno rychlejší, jednodušší. Jinak já bych měla tadyhle ten můj rozsekánek ještě asi 200 let pravděpodobně, dokud by úplně asi někde neumřel v bahně, zasypán koňským bobem. Tak, holky, vidíte, zase začínám od fasády, jo? Jako mně připadá, že ta fasáda už by jako stačila. Doufám, že dnes po obědě bude rozbalovačka. Snad se pošta pochlapí. No, trošku se bojím, zlato. Protože já teďko jsem chtěla navštívit moji maminku, protože ona jde dneska na kontrolu k doktorce a včera večer jsem jí musela ťukat, protože z ní vylezlo až teprve včera, že jako se tam trošku bojí jít, protože jí ta doktorka před týdnem řekla, že kdyby ty antibiotika nezabrali, tak bude muset znova do nemocnice. A to ona mě samozřejmě jako zapomněla říct, že to mě neřekla moje maminka. A takže jsem jí jako odťukávala. No a tak jsem říkala, tak já pro tebe přijedu a vemu tě někam na nákup a tak. Takže si nejsem jistá, jestli jako mě to nemine ten balíček. Protože, ale teď už jako pošťačky, pozor, oni už jako někde si vyšťárali na mě telefon a holky zase koukejte, utírám zase včerejší zbytky make-upu do očí, takže jako oni mě většinou zavolají, no a pan Katajama snad tím pádem to jako vyzvedne, no, protože on jinak jako je úplně mimo. On je zavřený v těch svých komnatách a já mu říkám, prosím tě, tady byla pošta. No. Takže, jo, dneska jsem holky študovala ten burger, jak jsem vám o něm včera říkala, že ten klučík tam má ten tofu burger, takže si musím koupit mleté vepřové. Na což se těším, dává se tam teda to tofu a pak už je to vlastně jako klasika, cibule, tofu, nějakou strouhanku tam trošku dál, teď na tenhle oko toho mám víc, to je blbé. A vypadá to hrozně dobře a na to právě dělá vomáčku z těch shimeji, to jsou ty houbičky, jak jsem teď koupila v tom makru. Jo, já jsem vám ten nákup chtěla ukázat, ono Katajama strašně rychle nějak uklidil, než já přijdu domů, že umyju si ruce a dostat jako slíknout nejdřív. No on ne, on prostě tak jak je obležený, tak už vytahuje nákup, no takže to uklidil, tak říkám, no tak vám to neukážu, protože, že jo, nebudu to zase vyndávat z ledničky a tak, no nejsem blázen, no, teda jako blázen asi jsem, ale zase ne takový. Dobré ráno, Cindy, dobré, Jiri, no, takže takto, jo, tak já prosím vás, děvčata, teď od vás čekám, že mě zachráníte a poradíte mi, co mám s tím šíleným. Ty, co já jsem to měla včera na voku za barvu, že bych jí tam chtěla jako trošku, tadyhle na tom voku toho mám totiž míň, takže bych to jako doladila. Včera se vám to hrozně líbilo, což mě připomíná, že tady mám jako děvčata po dlouhé době dotaz přímo jako do vysílání. To jsme dřív dělali pořád, že jo, a teďko nějak nic, ale sledujte, čekejte, 35 minut to opravdu. Jo, Klosina píše, že včerejší video, že je pecka, no asi to bude tou barvou. A teď se ptá, ale úplně nechápu, jak je možný, že ty ať si namaluješ jakoukoliv barvu, tak je to vždycky super. Je to tím, že si k tomu vždycky namaluješ ty tlustý černý linky, nebo hodně tmavý linky,
nebo že máš neutrální barvu vlasů, nebo jak je to možný. Já teda neznám žádnou ženskou, která by vypadala dobře ve všech barvách duhy. Prosím vysvětlit v koupelně, nebo je to tou poctivou fasádou. No, děvčata, i ve stylingu vám říkám, že já na nějaký přiblblý, jak se to řekne, takový to, jak vám říká, jaký jste typ a co vám sluší a nesluší, nevěřím, protože já si myslím, že každému sluší, no jako ne všechno, to ne samozřejmě, každému sluší to, co mu jako sluší, to je chytrý, že? To je moudrost, to letí. Každému sluší to, co mu sluší. Je, Cindy, ty máš zase dneska ale chytrou náladu. Ty jsi zase dneska po ránu chytrá. No. Každému sluší, jako takhle, minule se nějaká paní ptala, jestli se v něčem cítím jako blbě a psala, že mi snad sluší úplně všechno. Jako samozřejmě, že mi nesluší úplně všechno. Ale to já doma nemám, ani si to nekupuju, že jo, a ani si takový věci jako na ně nedívám, jo. Takže proto vám říkám, když si uděláte svůj styl, tak potom vám bude jako vlastně slušet všechno to, co máte jako v tom vašem stylu. A myslím si, že s líčením je to stejně, jako když prostě se nalíčíte, jako aby to mělo hlavu a patu. Počkejte, jsme koukáte mi víc na záda, že než to. Tak si myslím, jako že vůbec není důležitý, jakou barvu prostě zvolíte. Ale spíš jako je to o tom, aby to právě mělo tu hlavu a potu, jo. Nemyslím si, že to je o vlasech a o ničem. Jako vždycky si myslím, a to vám furt říkám, že to je prostě trošku jako gestalt, jako gestalt. Gestalt terapie, prostě jako celek, jo. Vy na mě nekoukáte, teda aspoň doufám, jako že byste jako výmuli část a koukali. Dobře, tak jo, kdybyste mi koukali jenom na vlasy, tak dobrý, teda na vlasy. Na oči tak dobrý, ale když mě vidíte, tak mě vidíte jako celek, že jo? Make-up, vlasy, prostě celý jako kus. Jo, a pak v tom začnete jako identifikovat třeba, jo, tady to jsou pěkný kalhoty, tady to se mi nelíbí, tyhle kalhoty a tak. Ale myslím si, že běžně to funguje prostě jako, jakože hodnotíme jako celek. No a takže si myslím, že když prostě se kdokoliv takhle, chtěla jsem tam dát tuhle barvu a no to nějak nefunguje, to, ten stín. Jako stěží mi zbyde takhle do růžova, stěží mi zbyde na prstě, na to, abych z něj něco vyloudila na ksicht. Tak zkusíme tenhle, ten love, tuhletu. Udělám to jako včera, to se mně zalíbilo, ten postup, akorát to nebude tak výrazný. Petruška, je vlastně, Petruška mě poslala tu bílou, no tak to uděláme zase. Já vždycky to zapomenu hned. Vidíte? Restaurace u dvou debilek je stále v proudu. A tentokrát jsem byla i já jako nechápavá, jo? Takže já už začínám zaskakovat i za Páju. Jako v případě, že by byla nemocná, tak já to můžu vzít za ní, protože včera mě něco napsala já. Ne, já to nechápu. Tak, holky, takže jsem udělala zase takový jenom jako kouřovej zázrak a prdla jsem tam tuhle. Jo, sledujte, to je, počkejte, která to je, jo, to je ta love, já jsem vám ji ukázala. Mhm, dobře, tak už jsem vám to řekla, že jsem vám ukázala, výborně. No a jako ty černý linky určitě v tom hrajou roli, to si jako myslím, že jo. Že myslím si, že je celkem vidět na těch videích, že když jako na nich nešetřím, takže to oko je prostě takový jako pěknější, jaký výraznější. A když udělám jako to oko takový světloulinký, což se někomu z vás jako hrozně líbí, jo, tak to samozřejmě není tak výrazný, no, jako jasně, že to není úplně takový stejný, no. Tu hezkou modrou tyrkysovou jsme měli včera právě. Tak, tu jsme měli včera, takže ji nebudeme mít dneska. A dneska máme toto. Je to takové, ano, není to tak extrémní jako včera. Je to takové spíš jako do civilizace. Ještě k tomu něco tadyhle prdneme jako do koutku. Včera jsem tam dala nějakou zlatoučkou, že? Že bych já tam zkusila dát tuhle, ne, dáme tam tuhle. Jo, no tak to je zlatoučka, to je zeleňoučka taková. Tuhle tu tam dáme. Vidíte to?
Jo, jinak včera holky ten drátový stativ, jo. No to bych jim otřískala vo hlavu. Já se snažím vymyslet, kde ho použít, jo. Protože prostě, že od té Rory očekáváme, že s ní budeme moc jako hejbat. Kdo jste to neviděl, tak je to včera, jak jsem vybalovala stativ. Že s ní budeme moc volně hejbat. A když ji nastavíme, takže ona ale zase bude pevně stát. A tady je to obráceně. Tady s tím absolutně nejde hejbat. A když to konečně zachytíte tu pozici, tak to prostě za boha ne, jako furt to tam lítá takhle. Tak jsem jim si říká, že jim jako napíšu, ať si to strčej třeba pod postel. Nebo i třeba jinam. A nedávají to vůbec jako na trh. Nebo ať tam prostě napíšou, že je to špatně ovladatelný, neudrží to mobil. Jo, nebo jako ono ho to udrží. Ale jako když to někam přiklapne, tak ten drát už je tak těžký, že to prostě jako padne jak... Jak víte co. Víte co pod čem. No, jako je to velký rozdíl, ty oči. Je to velký rozdíl, ale teď sledujte, jo. Takhle a potom tam dáme tu tušku. Potom tam dáme tu tušku. Jinak jako co, dneska nemám žádnou stížnost. A jo, na něčem jsem přemýšlela. Ale... No včera, holky, ten klid, to se mně fakt hrozně líbilo. Těším se, jak si to zítra zopáknu. Takže jako... Akorát já potom ráno už nevím, co se sebou, jako jo, když zrovna nemám co třeba jako zuřivýho dělat. Jo, jinak včera jsem ty plata na tu bižutérii, tak jsem to už udělala všechno. Myslela jsem si, že ježišmarja, to se mi tam nevejde, holky, ještě mám normálně místo, jo. Takže klidně posílejte dary. Ale zase ne moc, jo, protože zase tolik místa tam nemám. No a teďko, jak prší, no to je úžasný, když prší. A já prostě jako vím, že můžu být celý den zalezlá doma. Včera jsme koníky zase jenom lonžovali. Safír je holky nějaký. Včera zase zlobil, zase jako předváděl, že Jošíkovi uteče. A toto a tamto. Jošík s ním teda jako pěkně zamet, takže to jsem ráda, že už se to jako naučil. On minule zlobil Joey k mně a Jošík se trošku jako bál. Já jsem na Joeyka nastoupil jako nějaký starý cowboy. A on teda přestal, jo. A včera taky Joeyk jako všechno dělal správně a pak na lonži, to je jako, že na provaze běhá. Kolem mě na provaze, jo. To vysvětlím, odborný výklad. No, holky jsou ty stíny takový, že proti včerejšku, prostě vidíte to, že i když je tam ta černá linka, prostě to jako není. Tak to prostě jako není, jako to bylo včera. Se snad musím podívat na tu fotku, jak to včera vypadalo. Jako já vím, jak to vypadalo, že já si to pamatuju, ale prostě, já tady zase ještě ani nemám načtený ten Instagram. Co tam jako, jo, dole to bylo tmavší. Dole to bylo, holky, tmavší, jo, a ještě vlastně tu linku, já jsem ji potom rozetřela tím šerfudem, že? No a tady ta barva, co jsem tady jako nakladla, tak ta by chtěla být jako výraznější, no. Tady ta růžová není tak úplně jako výrazná. Dneska to už nechám, protože bych zase tu linku ufrclala a jako to. Ale zítra tam zkusíme dát zase jinou barvu, ale jako nějakou mega výraznou. Co vy na to, děvčata? A jinak jsem tady zahlídla, že Petruška píše, že měl být nějaký ty... Mně se ty oči líbí, jsou takové romantické. Vy jste taková romantická, že, Kaťo? Já jsem viděla ty vaše šperky. Oni jsou takový romantický. Pro mě tam asi jako vybrat si něco pro mě, že já bych si tam něco vybrala. Že jste musela trošku přitvrdit, děvče. No, takový něžný, romantický je všechno. Musíte udělat kolekci pro takovýhle drsoňky, jako jsem já. To je biznisový nápad. Kaťo, biznis nápad. Jo, holky, tak sledujte, jo. Tady přidávám na oku, rozmazávám tu linku, jo. Sledujte tohle oko a sledujte tohle oko. Jak se nám to zatmavilo. Petruška píše, že měl být ten intimní do ten.
Včera jste říkal, že nás něco intimního zeptáte a jste zvědavá, kdo se přizná. Kolekci s lepkou. No a tak to nemusí být s lepkou třeba hned, jako. Může to být něco jako ve smyslu jako řetěz, jo? Řetízek nebo něco takového. To si myslím, že by taky určitě našlo jako spoustu zákaznic. Nemyslete si zase, jako. Jo, každý není jenom jako žena, kytičky a to. Uděláme kolekci. S Kosinou pořád čekám, až uděláme batiklanou kolekci, až konečně mi dá pokyn, že můžu odeslat tu krabici plnou triček, co tady už asi měsíc tvrdne a čeká, až se vrátí z Egypta. A když je z Egypta teda doma dávno, tak zase se nic neděje, tak já už nevím, jako co s ním, je to pošlu tý Petrušce. Nastrojeme do toho sklepa, celý to tam propotí a pak to pošleme Kosině celý takhle zřízený. Nebo já jako nevím. No, tak takto, děvčata, no, teď co ty... Nixky, už musíme udělat to vysílání, tak snad už to pro boha. Snad už to bude teďko dobrý. Já jsem si říkala, jestli bychom to třeba neudělali z Hradce. Víš, jako že bys nemusela sem jezdit. Jenomže, zlato, tam je takové internetové spojení, které jsme neměli ani za komunismu. Kam se na to... Nebo to, za komunismu jsme neměli teda jako žádný, ale takový ty první internetový spojení, že jste jako takhle běhali s tím mobilem kolem domu nebo s něčím, s čímkoliv, tak takový máme v Hradci, takže jako se obávám, že to by asi úplně... Tak děvčata, ještě tam jako přidám trošku tmavší tadyhle do... Jako, to jsem včera myslím taky přidávala. Víš, Nikčo, jsem si říkala, že bychom to mohli udělat, viď? Abys nemusela jezdit. Ale jako kdyby si chtěla přijet, no tak to uděláme. Možná já bych to možná viděla, že příští týden už bychom mohli. Děvčata, to teda jako budete valit oční, nerada říkám to slovo, bulvy. To má pro mě jako silně negativní podtext. No, teď jsem tam přidala malinko tý tmavý. No a teď bych tam přidala ještě jako malinko tady tý zářivý a už jsme úplně jako v pořádku. Takže jsem to vlastně celé stejně předělala. Asi budu potřebovat paletku se zářivejma, třpitivejma barvama. Tyjo, tadyhle ta, no tak ta je hustá. Ale tu já tam asi takhle jako... No a jo, už to vidím, holky, prostě to dělá ta zářivá barva. Jenomže víte co? Prostě takhle jí tam dát tím prstem, když už je to hotový. No hlejte, teď jsem tam přidala tu růžovku zářivou, vidíte to? Cože, komu je... Cindy, co jste včera chtěla říct, jdu do práce a poslouchám, a zvenku docela zima. Co jsem včera chtěla říct, to už teďko nebudeme. Necháme to na zítra, připomeňte mi to. Jo, až budeme mít jako takový jakože delší vysílání, zítra třeba v poledne nebo tak, tak si o tom pohovoříme, o těch intimnostech. To mě teda zajímá. Ach, jo. No, tohle by asi chtělo řasy, no, ty se mě dělat nechce, že jo. Budu se patlat s řasama, sice jdu jako do civilizace, ale prosím vás, jako do jaký. Myslíte, že tam někdo bude zkoumat, jestli mám nebo nemám řasy. No tak teď mě něco zaskočilo v krku. Je, teď jsem si udělala nějaký divný obočí. Jsem si ho nějak divně vohnula. Co zase dělám? Tak jo, Niko. Nikču, jak chceš. Jestli pak ti funguje náš systém, no to si povíme už brzo, že jo. Už pátek. To je pozítří, děvčata. Pro ty, co jste jako já mimoňky, tak to už je růžová perfektní, no, ale jakože chtělo by to. Je zima venku, tak to zandejte ten mobil a pusti si to potom. Dneska žádný dramata řešit nebudeme. Žádný prasárny. No. Ne, děvčata, není to prasárna. Už za týden začne Yellowstone. Ježišmarja, proč jsem tady takhle blízko, že jste na mém uchu tady nalepený, proč mi to neřeknete? To je můj boltec, o kterém tak často mluvím, jak říkala Pája. To mě zajímá, jak často o něm mluvím. No asi často. Minimálně dneska jsem o něm mluvila, včera určitě taky.
Prostě to víte, holky. Je to můj boltec, musím mu taky věnovat nějakou jako pozornost v tom životě. Co si jako myslíte, že jak často se o něm asi tak normální lidi baví? No. Furt jak on musí být celý frustrovaný, že na něj nepřijde ani řada. No, tak a co uděláme za pusu? No, asi nějakou černou, že jo? Nebo do růžova možná, spíš by to chtěl. Jo, pak tam máme od Petrušky, tam mám na mě takový jakože bílej make-up. Petruška, já si nejsem fakt jistá, jestli ta moje bílá dokáže udělat takovouhle bílou, jako jo. Já jsem na to v Tokiu něco měla a myslím si, že to byla tuška. Za mě mi se to líbí, že je to fakt jako bílý, ne aby to potom jako právě tak jako zešedlo, že to začne házet jako do šedý. To mě extrémně irituje. Tak, uděláme maskavku. A uděláme takovou tu tmavou maskavku, děvčata. Ale teď já si nejsem jistá. Už jsem použila hned nějak na začátku. Ještě jsem nikdy nepoužila tu úplně nejtmavší. Tak teď zase jste někdo úplně jako takhle. Někdo posílá nějaký srdíčka, to by asi... Tak co ta Karoli? Chodí sem bez Karoli, co mi je poslala. To je tahle, abyste jako věděli. Hele, to je úplně stejná jako ta tuška. Chápete to? Takhle růžovou jsem ji zase až jako úplně nechtěla. Co? To já jsem nosila dřív jenom tyhle růžový. Teďko nějak mě to úplně... Ne jako, že by přešlo, ale nemám na ně nějak teď jako chuť. Mám radši takový ty... Čekajte, já to zase tou... Ty jsem to přestěhovala, to vždycky tady hledá. Já to zase sjedu, jo. A někdo jste se mě ptal na tu, na ten odstín. Paní se mě ptala na YouTube na ten odstín. Já jsem říkala, že to je tato Mac. Tato... No, tak teď nejde ani vytáhnu. No, holky, ona je fakt 100 let stará, 20 minimálně. Captive Satin, ale já si myslím, že to je, zase už ani nebudu vyrábět. Vemte si to, já mám ještě z Japonska, jo, takže jako, a teď jsem zjistila, že teď už to bude 17 let, co jsem jako v Čechách, jo. To nějak ani nevychází, ne, když jsem s Jošíkem 21, bez 6, 15, 2005, 2022. My ty počty nějak přestaly vycházet, ha? Jo. To vůbec nechápu, jo. A to vždycky úplně tahle rtěnka mi přijde, že na cokoliv napatlám, tak z toho potom udělá takovou jako tu barvu pěknější. Akorát tady jsem teda jako přetáhla. Což je trošičku problém. Komu by asi nebyl to úplně problém, ale... A na těch maskavkách, na těch patlalkách teda, fakt, cokoliv se dá, tak to pak vypadá úplně jako opravdu mlaskavě. Tak teďko tady potřebuji vypnout tenhle mobil do prkna. Já to neumím už s tím. Kde to zakraje? Jo, tadyhle. Tak ten si sem takhle postavíme. No a máme to, děvčata. No, to dělá ta barva. To je prostě tak hezká barva, ta tyrkysová. Už je mi to jako jasný. Teď zase nevím, jak se to zhasíná, už jsem to všechno zapomněla. No, takže jako, a pozor, jo, stativ sebou tahám jako furt, jo. Takže jako vidíte to. No a teď tady zase svítí sluníčko, takže jako v podstatě nic nevidíme. No. Já nevím, jestli vy to vidíte, ale já vždycky, když sem takhle svítí to sluníčko, tak nevidím jako nic. Prostě to dělá... Proč ty nechty na tom videu vypadají černě? Já je nemám černý. To jsem blázen. Myslím, jak vypadám já potom. Pod tu bílou je dobrý dát korektor. Jako, jo, no. No, to asi mě zítra bude to musí připomenout. Zlato, až budeme dělat tu bílou.
No, tak já nevím, no. Tak jako asi to fakt dělá ta Tyrkisová, ta je krásná teda. A ještě jsem minule koukala na fotky holky, jak jsem dělala takovou tu růžovou a tady byla taková ta výrazná žluto-zlatá. Tak to se mi taky jako líbilo. Jako vypadá to prostě, že když je to takový zářivý, tak je to hezčí, no. No, já prostě nevidím vůbec nic tady. Počkej, já se zkusím otočit. No, to taky jako nepomáhá. Jo, ale v koupelně jsme vlastně včera našli ten úhel. Že? Kde to bylo? Tady. No, asi se ještě budu muset trošku přepudrovat. No, divný. Jako proč včera to bylo tak hezky tady vidět? A teď ne, to je asi, že jako... Počkejte. No, takhle asi. No, asi se budu muset ještě... Jo, vlastně jsem neudělala žádnou jako čáru a nic ještě, holky. Jak to, že se tak lesknu? No, jako tady v koupelně to nevypadá, že bych se tak leskla. A takhle na tom to vypadá, jako že se lesknu. Mám pocit, že tenhle pudr Alverde jako přestal snad fungovat, nebo co? Že jo, zase já říkám vždycky, že nechci, no vidíte, už jsem se usušila a hned jsem 10 let zestárla. Prostě suchý ksicht je starý ksicht. A ještě tam Martěnku, výborně, co si takhle nakydala. Šikulka, já jsem tak šikovná. Maria, můžu konkurovat i dějíčkovi už. Takhle trošičku tam dám tu hnědou. Moje trošička, běžný člověk, večerní líčení na extrémně důležitou událost. Já nevím, jak já bych se líčila, kdybych šla na nějaký večerní nějakou strašně důležitou událost. Asi prostě stejně, že jo? Protože každý den pro mě je večerní strašně důležitá událost. Co si budem povídat? Prostě tak to v mém životě chodí. No, takže, tak to jsem tam ještě přidala. Hnědý fleky na obličej. Kdyby zase někdo jako měl nějaký pindy, že to je jako profesionální líčení. Tak prosím vás, není. To jsou hnědý fleky na obličej. No, nedá se to srovnat s tou včerejší barvou. Ještě tady to háže nějak jako do fialova nebo co? Ne, že by to bylo jako, že úplně průser, to ne. Ale... No, děvčata, tak jo, tak já jdu, tak papa, čau, mějte hezký den. Budu očekávat zásilku.